zajala mě Al-Qaida, ale mám se tu dobře, strava je pravidelná. Říkají, že mi nic neudělají, ale jsou na mě hodní prostě. Azazka! Strach taky nemám. Akorát je tu horko. Večer. Prostě chtějí za mé propuštění 1 milion dolarů. Amerických dolarů. Jinak mě prý zabijí. Do večera, když to nepřinesete ty peníze, prostě tak mě zabijou. Do večera. Musíte mě zachránit! Azaz! Přineste prachy!